Dobrý den, budeme se zabývat mechanikou takzvaného kontinua. Pod pojmem kontinuum máme na mysli těleso, které se svými vlastnostmi už hodně přibližuje reálnému tělesu, protože u takovéhoto tělesa už předpokládáme možnost i deformace, to znamená změny tvaru. Abychom měli představu, jak takovéto kontinuum vypadá, tak je tady jednoduchý model, vlastně máme tady hmotné body a pokud by tato soustava byla tuhá, tak ty vazby mezi těmi hmotnými body by nedovolily změnu vzdáleností těch jednotlivých bodů vzájemných. Ale jestliže máme na mysli kontinuum, tak vlastně ty vzdálenosti se už mohou měnit a můžeme si představit, že to těleso se nachází v určitém stavu napjatosti, a budeme předpokládat, že ta změna toho tvaru tělesa se děje spojitě. To znamená, že změna tvaru a příslušné veličiny, které s tím souvisí, jsou popsány spojitými funkcemi. Takže spojité, proto tedy to kontinuum, proto tento název pro těleso, které již může účinkem sil měnit svůj tvar, ale tak, jak jsem řekl, že ta změna tvaru je popsána spojitými funkcemi. Takže tohle by byla jednoduchá představa, kterou můžeme chápat jako pružinový model kontinua. Pod tím pojmem kontinuum si můžeme představit látky pevné, kapalné i plynné, s tím, že kapaliny a plyny ještě zahrnujeme do jednoho společného názvu a to jsou tekutiny. Zatím se budeme zabývat kontinuem bez ohledu na to, jestli je to kapalina, nebo plyn či látka pevná a podíváme se, jaké síly v kontinuu působí. To znamená, podívejme se na to, které síly mohou způsobit změnu pohybového stavu takovéhoto tělesa. Takže ty síly v kontinuu mohou být následující. Síly v kontinuu. Rozdělujeme do dvou základních kategorií, a to na síly takzvané objemové a plošné. Síly objemové jsou takové síly, které působí v každém objemovém elementu příslušného kontinua, zatímco plošné síly působí na hranici toho kontinua. Objemové síly můžeme označit třeba písmenkem FV a plošné síly jako FS. Jestliže budeme uvažovat objemové síly, tak jako příklad takové objemové síly může být síla tíhová, tak u této objemové síly můžeme zavést takzvanou intenzitu objemové síly. Takže máme na mysli intenzita objemové síly a tato intenzita objemové síly zpravidla se značí písmenkem F, a je definovaná jako elementární objemová síla DFV, která připadá na jednotku hmotnosti. To znamená, že ta intenzita té objemové síly bude mít jednotku Newton na kilogram. Když bychom si jako tu objemovou sílu představili sílu tíhovou, tak vidíme, že tou intenzitou objemové síly by bylo tíhové zrychlení. Odtud nám vychází, že elementární objemová síla se rovná ta intenzita objemové síly krát dm. A protože to dm můžeme vyjádřit jako rho krát dv, tak vlastně můžeme psát, že intenzita, že elementární hodnota té objemové síly se rovná f krát rho krát dv. Odtud nám potom tedy vychází, že výsledná objemová síla, napíšeme ji třeba takto, výsledná objemová síla se spočítá tak, že sečtu všechny tyto síly objemové. To znamená, že ta výsledná objemová síla bude dána zápisem, který představuje trojný integrál, protože proměnou je objem, takže přes objem V a bude tam z F krát rho krát dV. Takže to je objemová síla, jedna ze sil, která působí na kontinuum. A máme tedy představu, že takovouto sílu by mohla být například síla tíhová, protože ta určitě působí na každý objemový element kontinua.
Vedle té síly objemové máme na mysli ještě síly plošné. Představte si, že na obrázku, který teďka kreslím, máme označenou hranici kontinua, takže tady máme kontinuum. A tohle je tedy jeho hranice a teď budeme uvažovat účinek tzv. Plošných sil. Jestliže část té hranice, část té plochy, která ohraničuje objem kontinua, označíme jako ds, takže tohle je plošný element, tak na tento plošný element může působit síla, která může vypadat třeba tímto způsobem a můžeme tuto sílu chápat jako elementální plošnou sílu, která působí na tento element. Takže to je elementální plošná síla a podobně jako u objemové síly, i u této plošné síly zavedeme takzvanou intenzitu plošné síly. Intenzita plošné síly, která se zpravidla značí, ta intenzita té plošné síly se zpravidla značí písmenkem sigma, a je to definováno tak, že to je ta síla DFS, elementální plošná síla, která působí na jednotku plochy, to znamená ta síla elementálně podělená velikosti toho plošného elementu. Když se podíváme na jednotku, tak je to Newton na metr čtvereční, což také asi víte, že se dá pojmenovat jako Pascal. Takže tohle to je intenzita plošné síly, to znamená, že zase bychom dokázali říct, že elementální plošná síla DFS se rovná sigma krát DS, no a výsledná plošná síla potom by byla dána integrací. Takže výsledná FS by byla potom dána integrací, což by byl plošný integrál ze sigma krát ds. Takže to by byla výsledná síla, která by působila na hranici, která uzavírá objem, čili to de facto i tento integrál by formálně byl označený tímto symbolem, to znamená, že by to byl přes plochu, která je uzavřená, protože uzavírá objem toho kontinua. Tohle máme intenzitu plošné síly. Na tu intenzitu té plošné síly a na působení té plošné síly se podívejme ještě jednou a vidíte, že tato plošná síla působí pod určitým úhlem a my máme možnost tuto plošnou sílu, tu elementární hodnotu, rozložit do dvou směrů. Do směru normály té ploše a do směru tečný. Takže jsme schopni rozložit tuto sílu třeba tak, že tohle bude jedna složka té síly a druhá složka bude vypadat takto. Takže jsme rozložili tu plošnou sílu na sílu, kterou označíme jako dFn. A aby to mělo vektorový charakter, tak to vynásobíme vektorem n0, kde n0 je jednotkový vektor, který je kolmý k tomu plošnému elementu a míří ven z toho kontinua. Takže to dFn je potom normálová složka, DFN, to je normálová složka. No a určitě si dovedete představit, že tato složka, která působí ve směru tečný, by byla zase napsána tak, že by to bylo DF tau, aby to mělo zase vektorový charakter, tak bychom to vynásobili tau 0, což je vektor jednotkový ve směru tečný. Takže DF tau, je takzvaná tečná složka. Tečná složka té plošné síly. Takže máme možnost plošnou sílu, která působí na element hranice toho kontinua, rozložit do směru normály a do směru plochy. A do směru tečný. Takže získáme tedy normálovou a tečnou složku napětí. No a to nám umožní nadefinovat intenzitu té plošné síly tak, že zavedeme intenzitu sigma s indexem n a to je tedy ta normálová složka vztažená na jednotku plochy a tomu sigma n potom říkáme normálové napětí. Takže to je normálové napětí. Normálové napětí. Takže to je normálové napětí. No a podobně jsme schopni udělat intenzitu
té tečné složky, plošné síly, která se zpravidla značí jako tau, a to tau, které je definované jako dF tau, lomeno dS, se označuje jako tečné napětí. Tečné napětí. Takže jsme tu plošnou sílu dokázali rozložit do dvou složek, do složky tečné a do složky normálové, a vektorový zápis jsme udělali pomocí příslušných vektorů tau 0 a n 0. To n 0 má podle dohody kladný směr ven vlastně z objemu toho kontinua. Takže je to kolmý vektor na ds a jeho kladný směr je ven z toho kontinua. Takže to je síla plošná, která samozřejmě nemusí působit jenom tak, jak jsem to nakreslil, ale dokážeme si představit účinek té plošné síly také tak, že ta síla by působila tímto způsobem. To znamená, tohle by byla elementární plošná síla dFS, která působí zase na nějaký element dS. Zase máme možnost rozdělit tuto sílu do dvou složek, to znamená do složky tečné a do složky normálové, s tím, že ten rozklad nám povede tedy na složku tečnou a složku normálovou, ale když si všimneme té složky normálové, tak vidíte, že na rozdíl od tohoto působení ta normálová složka bude působit takto. Takže toto je rozklad do té složky, která má tedy směr kolmík na element ds, a tato složka dfn by byla tedy krát n0 se znaménkem minus. To znamená, tato složka té síly plošné tedy namáhá ten element ds tlakem. Zatímco tady tato složka namáhá ten element tahem. Takže tady máme vlastně působení v tlaku, tady je to tlak, a tady v tomto případě je to tah. Samozřejmě můžeme definovat příslušné napětí, které jsme už nadefinovali zde, i pro tento případ. To znamená, můžeme definovat normálové napětí a tečné napětí, ale v případě působení té síly, jako jsme ukázali v tomto případě, to znamená, kdy dochází k namáhání tlakem, tak to sigma n obvykle označujeme písmenkem p a říkáme tomu jednoduše tlak. Takže při tom namáhání v tom tlaku to sigma n píšeme tak, že to označujeme písmenkem p a označujeme to jako tlak, a je to tedy ta normálová složka vztažená na jednotkovou plochu. No a zase si připomeneme, a v této souvislosti to bude jasné, že jednotkou tady této intenzity plošné síly, to znamená tlaku, je newton na metr čtvereční, to znamená jednotkou toho P je Pascal. Takže dokázali jsme tedy nadefinovat objemové a plošné síly, které působí na kontinuum, s tím, že u těch plošných sil jsme ještě dokázali nadefinovat normálové a tečné napětí, protože jsme plošnou sílu dokázali rozložit do směru normály a tečný vlastně na hranici toho kontinua. Jestliže známe tedy objemové a plošné síly, tak se můžeme posunout do partie, která je označena jako 4, 1, 2, a to je pohybová rovnice pro kontinuum. Asi je jasné, že z hlediska toho matematického řešení, když jsme si řekli, že se jedná o plošné objemové integrály v případě těchto sil, tak by to nebylo příliš jednoduché, ale my si to zjednodušíme tak, že pokud uvedeme výslednou objemovou a výslednou plošnou sílu pouze v tomto zápise takto, tak vlastně ta výslednice objemových a plošných sil hmotnosti kontinua M udělí zrychlení A. Takže toto je tedy pohybová rovnice, která vyjadřuje účinek výsledné síly, které působí na kontinuum. To znamená, tohle to je výsledná objemová síla. Toto je objemová síla.
jako výsledná a toto je výslednice plošných sil. Takže to je plošná síla. No a hmotnosti M udělí zrychlení. To znamená, že ve zvláštním případě bychom dokázali napsat i podmínku rovnováhy. Podmínka rovnováhy. A ta podmínka rovnováhy z hlediska působících sil by vypadala tak, že výsledná objemová a plošná síla, kterou sčítáme vektorově, se musí rovnat nule. Takže to je podmínka rovnováhy, kterou budeme potom blíže diskutovat v případě kapaliny a budeme studovat právě tuto podmínku, kdy platí, že výsledná objemová a plošná síla se rovná nule. Takže to byl takový teoretický výklad, který oceníte potom při vstupu do chemického inženýrství. Takže to byl takový obecný výklad sil, které působí na kontinuum bez ohledu na to, jestli to kontinuum bylo kapalina, plyn či látka pevná.